Pojďte s námi na krátkou návštěvu ateliéru sochaře Jana Novotného. 83letý umělec je stále svěží a těší se dobrému zdraví. Jeho ateliér se nachází v Soukenické ulici hned vedle židovské synagogy a celé toto místo je protchnuto silným géniem loci. Zde získává mistr inspiraci pro svou tvorbu a patrně i zde se zrodila myšlenka na vytvoření plastiky, kterou Jan Novotný věnoval městu Písek. Hlava koně vystupuje nejprve z nečisté, postupně se však projasňující vody a symbolizuje boj s nečistotou s energií. Kůň má na krku 3 izolátory a dílo nese název Ekologika. Ekologiku si převzali místo starosta města Písek Petr Hladík společně s vedoucím Smart Písek Milošem Prokýškem, který bystu umístí právě do kanceláře Smart Písek, neboť, dle jeho slov, socha přesně zapadá do konceptu, který se Smart Písek snaží ve městě prosazovat. Je o pokroku, přírodě a energii.